Hestego je moderní strojírenská firma se sídlem ve Vyškově, zabývající se zpracováním plechu. Našimi typickými výrobky jsou například teleskopické kryty, vnější krytování, kabiny obsluhy strojů a výrobky pro elektroprůmysl. Zahajovali jsme s 15 zaměstnanci a obratem přibližně 9 milionů korun. V dnešní době máme 320 zaměstnanců a obrat se řádově pohybuje kolem 500 000 000 korun. V roce 2015 jsme získali ocenění Red Dot Award v kategorii Winner Industrial Design společně s designérem Martinem Tvaruškem a v roce 2014 jsme získali ocenění Firma roku v Jihomoravském kraji. Před 12 lety jsme používali CAD, který neumožňoval parametrickou editaci modelů, zejména pro teleskopické kryty. Hledali jsme proto nový nástroj, který by umožňoval rychlou editaci již hotových modelů, změnu jejich rozměru. Vybírali jsme z několika systémů a našli jsme Solitage, který splnil všechny naše požadavky. Umožňoval parametrickou editaci modelů, to znamená, mohli jsme využívat již hotové modely a podařilo se nám snížit časovou náročnost přípravy dokumentace ze 3 týdnů na 3 dny. Spolupráci s dodavatelem hodnotím kladně. Funkce, které jsme potřebovali, jsme nacházeli díky podpoře firmy TPV Group a jejím školitelům. Já osobně mám na Solidigi nejradši automatické vazby, které jsou synchronní technologií a umožňují nám jednoduchou práci s podobnými navzájem propojenými prvky. Pro konstrukci teleskopických krytů jsme potřebovali hlavně systém Solitage, kde je parametrický jádro, stačil nám. Ale v okamžiku, kdy jsme zaváděli nový produkt kapotáže strojů, bylo nutné data řídit, spravovat. Stávalo se nám, že konstruktéři si navzájem přepisovali data. Stávalo se nám, že se nám na serveru množily kopie stejných dílců. Nikdo potom nevěděl, který dílec je platný, který ne. Zhruba 5 let trvalo, než jsme se rozhodli a zavedli jsme systém PDM. Udělali jsme výběrové řízení a vybrali jsme systém Teamcenter. Hlavním důvodem je správa dokumentace, zajištění platné dokumentace a umožnění práce více konstruktérů na jedné sestavě. To je ten hlavní přínos. Zajistil nám stabilitu technické přípravy výroby. V oblasti procesního řízení je hlavním cílem firmy Hestego bezpapírová firma. Tím máme na mysli digitální řízení procesů. Aby jsme toho byli schopni dosáhnout, potřebujeme kompletně importovat kusovníky, tak abychom na jednotlivé výpalky dokázali evidovat operace a k tomu je právě nezbytné řešení Teamcentru, které nám toto umožňuje. Nyní máme nainstalováno 22 licencí Solitage, 24 licencí Teamcentru. Veškeré naše problémy jsou monitorovány na systému Helpdesk. Spolupráci s dodavatelem hodnotím jako perfektní.